Tak já jsem nabít topákům, zejména poslancům, ale i dalším, aby se přišli podívat, jak funguje a vypadá depozitář Národního muzea v Terezíně. Pan inženýr Laudát skutečně tedy v Národním muzeu je v kontaktu již několik let a prostřednictvím svých iniciativ získal pro Národní muzeum finance na restaurování řady sbírkových předmětů, unikátních sbírkových předmětů. Kdo nevidí, tak netuší, co Národní muzeum dělal za obrovský počin, když tady prázdné, zničené budovy zdevastované zrekonstruovalo. Tak za první mě zaujalo nadšení lidí, kteří tady pracují. Jsem fascinován tím, jak se podařilo tady to pracoviště vybudovat. A samozřejmě tady je spousta pokladů, které jsou důležitý pro naše dějiny a tady se starají o to, aby byly dále zachovaný. A mě jako historika 19. století tak asi nejvíc zaujala sbírka portrétů. Já jsem dneska velice překvapen a to velmi mile překvapen, protože na tomto obraze je můj přímý předek, milčický rychtář Vavák, který byl lidovým spisovatelem a z dnešního pohledu také komunálním politikem a já jsem také komunální politik a toto shledání je pro mě naprosto neuvěřitelné. Tu se srovnají projekty jako Čapí hnězdo a tady to. Právě. Víte, viděli jsme naprosto unikátní sbírku obrazů ze svatořečení Jana Nepomuckého. Na jejich zarámování, zbývá jich ještě 7 k zarámování, by bylo zapotřebí asi 700 tisíc. Ubohých 700 tisíc. Zatímco někdo si klidně ukradne 50 milionů, aby si udělal hezký domeček na bydlení.